Lidi, musím něco důležitého říct. Už nebudu mít Orange Granny's Friends kanál, ale bude Dark Hello. Dark Hello je můj účet na Robloxu, takže mám i skin, takže jsem to i takhle namaloval. A to je všechno, co chci říct. Jenom abyste věděli, že toto je nová, hezčí a lepší hlavně. Pro mě aspoň aspoň tam konečně můžu kreslit sebe, protože jsem línej. Kreslím nějakou Godzilla mecha. Takže sorry, jestli vám někdo chyběl můj Orange Cairo. Tak, nahoře jako, chápete? Tak nahoře ještě je moje úplně, tady třetí, když jsem se ještě podal Orange Cairo, tak tam je třetí. A do toho třetí obrázek z mého kanálu. Takže Orange Cairo tady pořád bude. To vám chci říct. Tak, čau lidi.